Čiže? Tam nejde v kori. Ale to víš, že jo. Jsi taky krysa. Co budeš dělat? Já nevím, víš. Zajímavý. Ale chceš vidět moji nejkrásnější známku? Jo. Je, to je hezké. Za pět, víš, co bys chtěl? Hele, 0 bodů, 0 bodů. Taky dobrý. David Gera. David Gera. Výtvor Adama Duchoně. Za pět, ještě můj výtvor. Silná trojka. Ty vytvíjím si Jana. No, tak tohle to sem nepatří. To sem nepatří za jedině. No, to sem vůbec nepatří. Ne, to je pravda. To je můj výtvor. Druhá pětka. Pětka. To je můj výtvor. To je jedině. Máš sadru. Víš jaký trik? Tak to nebudeš dělat, tak dám to. Dneska to dám. Jo. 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 Ježišmarja. Tak je. Víš co? Tady ještě. To si užíváš. Tady ještě, už mě vypadně až. Ještě tady. Ještě tady. Lůžku, otoče. Neotočil se. Ty. Jednička, dvojka, trojka, čtyřka. Dobře, už. Všichni, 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 všichni